té váze je tady potřeba ten cementobetonový kryt. Mimo ten cementobetonový kryt tyhle ty příjezdové cesty i respektive všechna ta místa pro osobní auta udělána asfaltu. Celkově tady bude kapacita 90 míst pro nákladní automobily, 90 míst pro osobáky, 10 míst pro autobusy, respektive karavany, 8 míst pro autobusy. Na každé straně bude kontrolní stanoviště policie, vzadu pak bude vždycky také relaxační zóna a dětský koutek.